Čau zdravím vás u tohoto videa, což je v podstatě, když se tak řeknu, spíš video e-mail, protože co se týká informace, kterou vám teď chci říct, tak jsem zpracovával e-mail, vystřihával jsem nějaké obrázky a pak jsem zjistil, že bude úplně jednodušší, když se společně vy a tady je třeba náš, náš Pepíček Kocour, který tady, tady teď leží vedle na stole, když se společně podíváme vlastně o co jde. Dneska je den, kdy je sraz Route 66, Kostelane, Je to tady kousek. Posílal jsem e-mail, ve kterém jsem zjišťoval, jestli se někdo z vás tam pojede podívat. Tak všichni jste napsali, že bohužel máte nějaké povinnosti, případně hory a tak dále a tak dále. A pojede tam jenom jeden. Tímto toho, tím toho zdravím. No a my se tam teda v tom případě taky neukážeme, protože vždycky jsem spíš jako byl za, aby jsme se podívali, aby jsme se potkali my společně tak nějak Pokecali u jednoho stolu, mohl se ten stůl obětnát a mohli se tam nějak posedět, nevadí. Neházíme flintu do žita a mám tady další možnost. A to, co kdyby jsme se společně, dejme tomu, na konci května tohoto roku potkali, taky v Kroměříži a konkrétně u nás, ať zbytečně, nehledáme e, nějaké jiné alternativy, e, které by e, třeba stály i víc peněz. Tak, nejdřív vám ukážu jak na tom jsme s mapou, kde se vlastně nacházíme. Nápad no tady je takový, že by jsme na konci května se společně potkali a to tady, jak je ten červený balónek. Tady je Zlín, tady je Praha, toto je dálnice. Jo? A vy, když se podíváte, tak kliknu. Pojedete po dálnici a tady u Kroměříže sjedete e, směr západ Kroměříž, na tady tu červenou silnici a to už je Kojetínská. No. takže de facto je to vidálka v Praze, v Brně nebo kdekoliv můžete nastoupit na naši dálnici, na naše nejdelší schodiště na světě, tedy D1 a dostanete se úplně pohodlně až k nám do Kroměříže. Toto už je Kovetnická ulice a tady je vlastně výpadovka na Brno nebo příjezd od dálnice D1. Pojedete, pojedete, pojedete a tady Počkejte. Ještě kousek víš? <tady>, tady. Tady už je to vidět. Tady už je naše zahrada. Tady se tak najde, tady je jeden plácek a tady celý, celá tato část takhle je naše, kterou máme k dispozici k tomu, aby jsme se tam prostě mohli poveselit a mm, spoustu věcí se tam dá dělat. Jakým způsobem bychom to organizovali? Takže, dejme tomu, předposlední nebo poslední týden v květnu, ať už je trošku teplo, by jsme se v pátek začali srážet, přijeli by první odvážlivci, najeli by sem a tady na tomto plácku by mohli zaparkovat své motorky, svoje auta, svoje obytky, svoje cokoliv. No a mohli by jsme uh, už nějakým způsobem se zajít podívat do města a tak, ale hlavně čekali by jsme na ty, co přijedou až druhý den, tedy v sobotu, do poledne, kdy my jsme už to začali nějakým způsobem připravovat. Nápad je takový, že by v sobotu k večeru se ugrilovalo sele nebo prasátko, nějaký kuřátka, bylo by tam pivo, víno, hrála by muzika nějaká, asi reprodukovaná, ale hlavně by tam bylo velký plátno. A večer, až by byla tma, bychom si mohli pustit nějaký videa. Dejme tomu Zdenkovu jedničku, Růdku, zdenkovu dvojku, Růd 66. Mohli bychom si pustit i moje video, co jsme natočili společně, že jo? pozor, mám ho i v anglické, respektive v americké verzi, namluvené rodilým američanem. Já přiblížím tu naši zahradu, ať máte představu. Tady ten bazenek už tu není, je tady větší, tady v této části. Kdo by se chtěl koupat, může, ale předpokládám, že to asi nebude ještě aktuální. Tady by mohly stát motorky jo, nebo auta, případně i tady. Tady ten domeček už není, takže <kly> se dá projet na tady tu zahradu. Mohli byste spát ve stanech, mohli byste spát na hotelu Hvězda, v Kroměříži, který je tady kousek, a doprava by byla zajištěna kamarádem, který má taxi službu. Myslím, že ty ceny by byly velice příjemné. <kly> Případně v dalších penzionech, i třeba luxusnějších, v centru města to by nebyl problém. To by byla sobota večer, s tím, že v sobotu v poledne bychom mohli vyrazit na něco, jako je spanělá jízda. Dejme tomu, by jsme se mohli podívat a já teď se přepnu zpátky do zobrazení. já si zapnu tady ty body, které jsem si nachystal. Kam jsme se mohli zajít podívat? Tady je kromě říž. Tady nahoře je ostrova, tam jsme nejeli, ale mohli bychom se podívat tady, do Bystřice po Rostýnen, případně tady na Rosavu, tady je krásný prostředí, krásná příroda, krásný cesty, kde bychom mohli jet tady někde v této části je hostín. Nejsem si jistý, jestli bychom se na hostín dostali s motorkama, ale snad by se to nějak teoreticky zařídit dalo, nevím, ale jsou tam krásný serpentiny nahoru. A mohli bychom potom pokračovat směr Rožnov pod Radhoštěm. Ta cesta je asi hodina, maximálně tři čtvrtě pohodovou výzdou. není to moc daleko, kde je skanzen, kde je také krásné prostředí, už pomaličku takový hory, dá se říct. No a pak zpátky. Mohli bychom to střihnout ještě nějakými jinými cestičkami, anebo je tady druhá možnost. To skromně říže směrem na střílky, respektive tady ve zdonkách zahnout tady po této cestě. A tady je chata Bunč. Tady. Zase krásné prostředí, lesy. Jo. A mohli bychom tam si dát pivo nebo si dát nějaký obídek nebo tak. Tady ta cesta, to je tedy kolem toho poledne vlastně sobotního, kdy všichni už by měli být asi tak přijetí. Mohli bychom potom jít dál, tady v modré je taky nějaký skanzen, rozhledna na dokonce, a potom do uhorského hradiště, respektive za něj, a tady se podívat do Blatnice pod svatým Antoničkem, kde jsou vinice. Případně by se dali najít i nějaké další. Není problém. Prostě bychom si mohli udělat takovýto krásný okruh zpátky do kroměříže a večer potom tady to grilování. To bychom zajistili, tam by mohl být nějaký kuchař. Právě z hotelu hvězda, který by se o to postaral, nebo by se to nějak vyřešilo. Jinak to by nebyl problém, ale myslím, že by se tady toto dalo v pohodě uskutečnit i s tou spanělou jízdou. Večer by se tady promítalo, přes den by se jezdilo, v neděli bychom si dali nějakou snídaní, no a potom už byste zase mohli vyrazit směrem dál. Takže tady, tady tato zahrada, záleží na vás. A no, že by stálo za to, kdybychom si společně třeba řekli nějaký termínek, konec, května, zkuste mi napsat. A pokud by vás tady toto zajímalo, tak mě určitě napište, protože když by se setkala aspoň polovina nebo aspoň třetina těch, co na r 66 v roce 2013 byla, tak by to bylo super. Těším se na to, ozvěte se a určitě si to zkuste nějak zařídit. Tak se mějte. Čau.